Celosvětově narůstá spotřeba energií, ať už elektrických nebo tepelných. Žádné signály nenasvědčují tomu, že by se energie měla snižovat nebo stagnovat, ba naopak poroste výše a výše. Tomuto nárůstu cen můžeme předcházet například aplikacemi kvalitních tepelných izolací budov. Na výstavě střechy Praha 2011 vám představujeme společnost Ursa, kde vedle mě stojí pan inženýr Pavlovič, odborník na slovo vzatý, co se týká tepelných izolací. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den, zdravím vás, vítám vás. Chtěl bych se zeptat, jak byste představil vaši firmu zde na výstavě? Tak jak jistě mnozí z odborné i laické veřejnosti znají společnost Ursa jako jednoho z významných světových výrobců tepelných izolací, stejně tak se prezentujeme a profilujeme přes celé evropské prostředí. A jsme známi hlavně inovativností, jsme známi individuálním přístupem k vybraným cílovým skupinám. Dokážeme vyřešit jakýkoliv standardní problém, stejně tak dokážeme navrhnout a poradit projektantům, architektům při složitých technických řešeních a nalézt jednoznačné řešení při optimalizaci skladeb stavební konstrukce. Ne vždycky je to prosté pro odborníka, který má čelit a řešit nové problémy, které přichází s novou evropskou legislativou, s novými připravovanými normami a podobně. Jakou roli hrají tepelné izolace pro tepelnou pohodu objektu? Tepelná izolace je jeden z mála, když ne jediný prvek ve stavbě, který vám dokáže zhodnotit stavbu, pokud je správně použitá po celou dobu její životnosti, tudíž vám přinese pohodu tepelnou, přinese vám pohodu akustickou, přinese vám ochranu proti požáru. Kolik prostředků mohou tepelné izolace uspořit investorovi? Těžko hovořit v absolutní hodnotě, protože každá konstrukce může být individuální, je to velice relativní pojem. Já bych vám doporučil a všem ostatním se podívat na investici do izolace skutečně jako na investici. Je potřeba se podívat tak na to, jak jsem sdělil, že izolace zhodnocuje dobu stavby po celou dobu životnosti a určitě nikdo nepůjde se svými penězi do špatné banky, která mu nabídne malé zhodnocení. Ukažte mě jiný prvek ve stavbě, který zhodnotí vaše peníze. Minulý týden na výstavě BAU 2011 v Mnichově jsme viděli obrovskou expozici společnosti Ursa. Představuje tam spousta nových výrobků. Mě třeba zaujal výrobek Pure One. Mohl byste blíže přiblížit tuto izolaci? Mnichovská výstava je vždycky přelomová, většinou je to příležitost zde ukázat nejnovější poznatky tady v této, nejenom v naší branži, v naší oblasti. Pure One jako v současnosti nejmodernější materiál na izolačním trhu představuje z tohoto pohledu revoluční pojetí nové kvality, nové čistoty, nové substance izolačního materiálu. Chápu, že vás to zaujalo, je to velice zajímavý materiál pro každou skupinu, tržní skupinu, jak pro investora, tak pro zpracovatele, tak pro projektanta, protože otevírá nové možnosti využití tady tohoto materiálu v těch aplikacích, které jsou mimořádně náročné z hlediska čistoty životního prostředí, čistoty ovzduší, které jsou pod přísným dohledem, nejpřísnějším dohledem hygienických kritérií a navíc je to materiál, který má vynikající parametry měřené poměrem uživatelského komfortu a zpracovatelského komfortu. Snažili jsme se vytvořit demonstraci typického způsobu zateplení střešní konstrukce mezi krokvemi. Typickým izolantem může být právě vzpomínaná izolace Pure One, která dokáže svými mechanickými vlastnostmi zajistit právě komfort užití, komfort montáže. Vzhledem k tomu, že široké spektrum návštěvníků tady této specializované výstavy střechy Praha jsou právě prováděcí firmy zabývající se stavbou střechy, přinášíme velice zajímavou myšlenku, jak rekonstruovat střechu netradičním způsobem, tak, aby jsme docílili dosažení co nejlepších tepelně izolačních parametrů střechy.
Druhá strana modelu představuje návrh konstrukce pro zateplení šikmé střechy v procesu její rekonstrukce. Tady tato aplikace otevírá možnosti nového biznisu a pohledu nebo celkového pojetí opravy střechy tím, že nabízí i stavebním firmám, které se specifikují a zaměřují převážně na stavbu střechy, více dostat a včlenit do procesu zateplovacích prací. Samozřejmě to přináší přidanou hodnotu, samozřejmě to přináší nové zakázky, samozřejmě to přináší v konečném důsledku i zaměstnanost. Jedná se o unikátní, jedinečný systém, který nachází svoje uplatnění na našem trhu, obzvlášť proto, že dokáže poskytnout jak uživateli, tak zpracovateli variabilitu při dosažení těch nejpřísnějších a hodnot tepelných koeficientů stavební konstrukce s cílem co největších dosažených úspor energií. Pane řediteli, kde mohou zájemci o vaše tepelné izolace dostat nějakou technickou podporu a informace? A kde si je mohou případně koupit? Urza je známa na trhu jako specialista na tepelné izolace. My jsme připraveni dát fundovanou odpověď každému ze zájemců o materiál, o technické řešení. Velice rádi poskytneme metodický dozor nad jakýmkoliv projektem, protože preciznost provedení stavby a izolační vrstvy ve stavebním díle je jeden z určujících parametrů k tomu, aby ta stavba, ta konstrukce mohla vykazovat veškeré požadované parametry, které má. Jsme připraveni komunikovat, jak jsem řekl, s každou cílovou skupinou. Na našich webových stránkách jsou uvedeny dostatečné kontakty k tomu, aby zkušení lidé mohli odevzdat veškerou zkušenost a poradit. Já bych vám poděkoval za rozhovor, ať se vám výstava vydaří a ať se daří společnosti Ursa i v dalších letech. Děkuji vám moc krát, děkuji za tento rozhovor. Pro TV Stav Jaroslav Pospíšil, Praha.